Ahoj Frik, zdraví vás Defi u nového reakčního videa na nadcházející rozšíření, které se jmenuje, myslím si, že nájemní bydlení. A upřímně, já se na to nemůžu dočkat. Už jak vyšly nějaké ty spoilery, tak jsem si říkala, hell yeah, toto potřebujeme. Já prostě mám potřebu v Sims si koupit nějakou chatu a tu si zvelebovat. Prostě to tam strašně potřebujeme. Teda nevím vůbec, o čem to jakoby bude. Nekoukla jsem na žádný videa, na další spoilery, jenom jsem viděla jakoby ten hlavní popisek a that's it. Takže se strašně těším na ten trailer, na který se budeme podívat spolu a jak jsme zvyklí, tak se na něj podíváme, bude to moje first reaction a pak si to rozebereme. Jinak bych moc chtěla poděkovat všem členům. Já jsem se teď vrátila z dovolené z Irska, z Dublinu přímo, kde jsem byla na Halloween a brzy vyjde vlog, kde vlastně rozdám nějaké dárky pro moje věrné členy a no, pro všechny členy, kteří jsou v kategorii pravý freaks, tak uvidíte ten vlog, nejenom, že budou mít hodně zábavy, si myslím, ale že je potíž taková ta maličkost, ještě budu mít pro vás nějaké pohledy, takže ty rozpošlu a doufám, že do týdne vydám vlog z Irska. Děkuji vám moc, I love you. OK, jdeme na to. Nějak se to seká, nebo to je schválně, nevím. Ten překlad je úplně mimo, okej. Ještě tam bylo 3:15. Oh my gosh! Konečky! Oh, 7.12. Když si to koupíme před 18. lednem, tady dostaneme speciální tady tyhle ty objekty. Ježiši, já jako upřímně, tyjo, nevím. Já bych tomu chtěla jenom říct to, že se mi nelíbil nějak moc sestřih toho traileru. Nevím jako z jakého důvodu, jako by se mi to nelíbilo, ale byl taky trhaný divný. A určitě si pak ještě přečtu o tom nějaký informace, protože já prakticky jakoby nevím, co tam bude. Jestli to je prostě jenom o nějakých jakoby... jak se jmenuje, prostě jaký ty... já nevím, jak to jakoby bude reálně fungovat, jo, takže jsem se to trošku zmatená. Co jsem tam pochytila teďkonc, tak je, že tam se budeme moc vloupat někomu do baráku a že tam bude nějaký hegeš na zemi. Z toho hegeše budete moc chytnout nemoc a budete moc na ní umřít, což je úplně skvělý. Ale tak jo, tak jdeme se podívat ještě jednou, rozeberem si to. OK, jdeme na to.
to město je moc hezký. A jasně, jasně, jasně. Přijde mi, že to je taky jako divně sekaný, jo? To jako first of all. Ale tak to je asi někdo si na tom takhle zvláštně vyhrál. Tady máme krásná mola, je to takové barevné, tady máme zase ty lampiony, moje oblíbený. A tady máme ty obchůdky, kde budeme moct prostě si nakoupit věci, konečně je to trošku interaktivnější. Myslím si, že tady to už měli udělat u těch svadeb, protože promenáda, tak ta byla strašně chudáka, prázdná, měli tam dva obchody a to bylo decit a toto je jako aspoň u toho jednoho baráku je to takový zabydlenější, nebo jako i rušnější, takže mě se to jako moc líbí. A stavby se mi hrozně líbí. Je to nádherný, su. A teď, ano, máme tady ten náš nový, nové rozšíření. A jo, jako chápete, jak nás to EA úplně extrémně rozmazuje. Tenhle ten rok nás extrémně rozmazuje. Konec, tečka, konec, prostě. A máme tady nový pozdrav, jasnačka. Doufám, že s tou lodičkou budu moc jezdit. Máme tady... Viděla jsem kulička, úplně toto jsem jako myslela. A tady máme skákání panáka pro děcka. Ježíš boží, jako toto já jsem milovala jako děcko, takže yes. A co to je tady tohlesto, jakože... Máme tady nějaký voný svíčky, nějaký oltář. To je krásný, jako je to krásný, ale je to taky, jako mě to zase přijde strašně to připomíná ty svatební příběhy, no. A teď, když se teda na to podíváme, tak tady máme obrovský prostě komplex, jo, obrovský obytný komplex, jo, kde teda asi jako je mega moc bytů. A mě by zajímalo, můžu hrát tam za všechny, nemůžu tam hrát za všechny, o čem to jakoby bude. A jestli jo, tak to bude mega hustý. Já si pamatuju, že ve dvojici, já jsem to rozjížděla ve velkém, že jsem jakoby na jednom pozemku měla třeba 6 rodin. A teď pozor, jo. Property owner, takže tohle ta vlastní jakoby ten pozemek a je 9 ráno, jo. To je ten nájemce. A ten si stěžuje jasně, takže vy budete moc pronajímat podle mě ty pokoje, nebo prostě ty nemovitosti, nebo ty byty a oni se vám budou stěžovat, že tam něco rozbitého a takhle a takhle. To mi trošičku zase připomíná ten dodatek, kde vlastně začaly by poprvé byty, jo, protože tam už jakoby je takový to, že jasně, tady vidíme Siminku a slyší jako od vedle, od sousedu hluk, ale teďkon si to vlastně jinačí, protože budeme to mít v barácích, jakoby v komplexech bytových. Snooper, co ona jako slídil, nebo něco taky, že odposlouchává, ona možná odposlouchává svoje sousedy. Nicméně tady je rozbitý nějaký boiler, tady chudák majitelka to tady jako opravuje. Ve 12.15, ale co to tady máme? Nemáme tady náhodou rýžovár? Rýžovár! Oje! A čajček, tam máme nějaký nový. A tady máme nové papásko. A tady máme duhovej hrneček, úplně nějaký duhovej. A to tady je hrozně barvitý. Mě to jídlo, je to inský jídlo, já jako vůbec nevím. Já vůbec nevím, jako co si po tím mám jako představit. A čaj s, je to podle mě tady vlastně čaj s ledem tam byl. A to nevím, to je krásný hrneček, ok. To je prostě miloučké, A je to takové japonské, nebo já nevím, jaký to je styl. Já fakt nevím, jaký to je styl. Já se omlouvám. Já se to nevyznám. Prostě jaký asijský. Někdo prostě podle mě jako dupe, nebo já nevím. Tam vedle, tak ona tam jde. Jo, a týpek tady paří, ok. Tak to už jsme měli, že jo, toto. A teď se zhaslo. 15.38, výpadek asi pravděpodobně elektřiny. Zavolal se nějaký opravář a to je jak z nějakého píp. Ale opraveno, svítí se. A co, nechápu, co se tam stalo. 18 večer, nádherně se rozsvítily světla,
pecka, paráda, pecka, a tady to žije. A já doufám, že to bude takhle žít, že to bude nádherně. Dej se koupit ryby. Tady vidím i Ježiši, no tak to je úplně, jaj. Jak se jmenou tady tlasty? Sepě? Něco takovýho? A to je hustý. A můžete si dát tady i jídlo, tam bude spousta nových jídel, lidi, já se na to těšil. Vidíte na semince nový účes, takový krásný, má jako copánky. A jak to svítí, Ježiš, to je dokonalé. A tady si budete moct koupit asi nějaký ještě další jiný dobrutky. Doufám, že to budu moct třeba tam prodávat taky. A tohle to je co? To vůbec nevím, co to je. To vůbec nevím, jestli to je nějaká vlna. Nesou nějaký korálky na korálky. Já vůbec nevím. Podívejte, tady tlasta má takový hezký korálky. Krásný účes, úplně nádherný. Má nový náramek. Papá tady nějaký pokeball. Asi myslím pokeball, možná. A tady mám nějaký nudle s limetkou. Oh yeah. A ten pán teda má taky krásné oblečení. A měl možná nový vousy. I don't know. Tady je zase ta slídilka. Jakože ona má geniální nápad, že všechny tam vidí, jak tam jedí. A v 1848 se vloupává do baráku tady z těch, co žijou spolu. Máme tady zloděje. Ale jako jestli je to kariéra nová, že můžeme jakoby být zločinec a vloupávat se, nebo jestli, jako já to nechápu, jak to bude, ale je to hustý, ty chudáci, oni úplně tady nevidí, že tady mají jí a že ona prostě, a nebo to nějaká posedlá, nebo jen jako nejde vykrát, ale jde prostě se podívat, jak žijou, já jako nevím, jaká uchylačka, nebo já nevím prostě, toto je hrozně hustý, jsou tady vlastně nový záchody, nevím, kde teda jakoby, existujou. Tohle okno se mi strašně teda líbí. A je to tady jako je začmouzené, prostě jako je nechutné. A teď tady jako od toho fojlítej mouchy, je to, ona tam má fakt jako a má plíseň, nebo je to tak nějaký hegeš prostě, jo. A z toho hegeše, ano, je extrémní hegeš, jo. Nemáme tam teda brouky, neviděla jsem tam les brouky, ty by byly fajn, ale nemáme je tam. Ale tady týpkovi by... Vypadá jak zombík, vypadá, ale vylezou mu prostě houbičky z hlavy vyrostou, má slintavku a pojde. A je to dost hnusná teda smrt, tak to je dost hnusná smrt. Ve 20.00 ale se jako paří, jo, prostě nic se nestalo, jako jede se dál. Tady máme nějaký obrovský grill tam byl, hej, to je dobré, on furt myslí na to nějaký ponožky. O, tady toto je nádherný, ježiš, co to jsou nějaký lampu už, sis. Oje. Ten duch plivl na tu paní prostě nějaký hnus, jako. A tady máme ty kuličky, na ty se těším, to mi evokuje úplně hru na oliheň. A to je strašně super, že oni tam nahoře můžou prostě všichni takhle pobít. A bazén prostě nahoře na tom na střeže je úplně božský. Jako jsou taky lacnější tady tlastem barák mi přijde, pak tady máte samozřejmě i jinačí, který nám tady oni ukazují, nebo tlastem možná nějaký veřejný pozemek, což já vím, ale máme tady schránku, takže asi ne. Tady zase je jiný stánek a tady u toho, ježiš, to je prostě úplně boží. Tohle mě opravdu zajímalo, na co to je, jestli tam bude jako něco nového. A tady máme zase nějaký ještě lepší. Tak tohle je úplně pecka, paráda, pecka. Já jsem jako hrozně nadšená. Já se na to strašně, strašně moc těším. Budu natáčet, co se dá. A tady dostaneme tohleto. Když jste pobíráte do 18. ledna 2024, tak dostanete tady tohle ten grill pojízdnej, tady tohleto. To se světýlkama samozřejmě musí všichni mít. A tady nějaký tohleto ten košík. A možná, že je interaktivní, podle mého asi jakoby bude. Tak, no, a jo, jdeme si o tom něco málo přečíst, snad to zase nebude krkolomné, což možná bude. No a jsme zpátky, takže staňte se úspěšným vlastníkem nemovitosti s rozšiřujícím balíčkem 104. Ano, oni to tady překládají jako k pronájmu, ale u nás to bude nájemní bydlení, jo? Takže pokud já budu říkat k pronájmu, tak to u nás bude nájemní bydlení. Je to trošku pitomý, je. Dohlížejte na několik pronájmů obytných prostor, když spojujete sousedy. Doslova.
A ten trpaslík, okej, okay, on jí dává jako dopis, nebo co, jakože je čas otevřít dveře novým možnostem pro nájmu v malebném světě Tomarang. Zažijte okolí jako vlastník nemovitosti nebo nájemce. Opravte inženýrské sítě, vypořádejte se s neukázněnými sousedy, vytvořte komunitu a dokonce spravujte více rezidenčních pronájmů. V rozšiřujícím balíčku The Sims 4 Rent budou mít hráči možnost stavět a vytvářet různé obydlí, včetně městských domů, duplexů, bytů a dalších. Hráči zjistí, že blízké obytné prostory vytváří některé z nejharmoničtějších stavů, které komunitu buď spojí nebo ji rozdělí. Nyní otevřete dveře a připravte se na odhalení dramatu u vašich dveří. Což by mi docela vycházelo tak, že já nebudu moct si vlastnit chatu. Nebo možná, že to budu moc osrat, ale nepřijde mi jako, že vlastněte chalupu nebo vlastněte druhou. Jako je tady jako, že budete moc stavit a vytvářet různé obydlí, včetně městských domů, ale nevím jako, jak to je bytu a další. Jako budu to moc vytvářet, to už můžu, ale jako jak to, nechápu point toho. Sousedí. Vítejte v Tomarangu, malebném světě zasazeném do bujné tropické krajiny a pulzujícího městského panoramatu. Ve světě plné možnosti vdechujte Tomarangu nový život mnoha příběhům, které lze vyprávět ve více rodinných obydlích. Simíci inspirovaní jedinečnou směsí tradice a modernosti se mohou ponořit do tohoto světa inspirovaného jihovýchodní Asií, ano, dobře, aby různé nové vzrušující komunitní aktivity, aby odrážel prvky kultury jihovýchodní Asie. Tým The Sims hrdě spolupracoval s Jasonem Chuem, asijsko-americkým reperem, neznám, obhájcem sociální spravedlnosti a kulturním expertem s rodinnými kořeny v jeho východní Asii, aby konzultovali rozšiřující balíček For Rent, který nabízí více možností, jak hráči zkoumají a vyjadřují svoji individualitu. Když si váš simík potřebuje odpočinout od zhonu velkoměsta, může si odpočinout v zeleném útočišti botanických zahrad, navštívit zvířecí útočiště nebo nechat oběti kadidla či ovoce v domě duchů, zatímco dětští simíci mohou hrát hopscotch a kuličky v parku. Hopskoč. To je vtipný. A když se simíci přestěhují do těchto nových obytných pronájmů, je nevyhnutelné, že se zapletou do života toho druhého. Od sklepních apartma až po duplexy mohou simíci objevovat drama přímo u svých dveří, protože budou mít dostatek příležitostí odhalit vzájemná tajemství od posloucháváním, slíděním a nebo dokonce vloupání, což jsme viděli. To je krásné. Simíci, kteří si mohou povídat, se mohou vydat na ikonický. Ty simíci, kteří si mohou povídat, se mohou vydat na ikonický noční trh ve světě, na večerní procházku, po prozkoumání světa zářícího lucernami, bzučení prodejců, lákavých jídel a jedinečných předmětů se simíci mohou inspirovat k tomu, aby jedli jako místní doma, kde mohou vařit pokrmy včetně kaoniago a mamuang, tofu, pad thai. Nevím, jestli to budu číst dobře. Barmská polévka, samosa a bam kwon. Po jídle si simíci mohou vychutnat halo halo. A tajský ledový mléčný čaj. Oh yeah. Tady vidíme. Wow. Amazing. Okay. Nový typ pozemku ve městě. Víme, že hráči velmi žádali byty a více bytové pronájmy a chtěli jsme zajistit, aby tato funkce nabídla obohacenou a pohlcující hratelnost, která rozšiřuje množství příležitostí k vyprávění příběhu. Rozšiřující balíček The Sims 4 Rent zavádí nový rozměr možnosti bydlení, čímž zvyšuje celkovou hloubku a komplexnost vztahů, osobností a zkušeností simíků. Vůbec poprvé v The Sims 4 mohou simíci postavit simerové, to jsme jako asi my, postavit plně přizpůsobitelné období s více obydlí s více jednotkami, kde může na stejném pozemku žít několik rodin simíků. To je možné v každém světě 10-4, kde se dá žít. To je super.
Toto nádherná obydlí v Tomarangu mají všestranná dřevěná okna, domy na kulech, poblíž malebných pláží a také historické mosty. Pro interiéry jsou k dispozici tradiční dřevořezby a ratonový nábytek spolu s tradičními koberci, žlemy, dlaždicemi a lampami inspirovanými jihovýchodní Asií. Nové pronájmy bytu umožní Simíkovi být kreativní díky plně přizpůsobitelným vícerodinným obydlím. Dejte svým Simíkům k pronájmu sklepní apartmá, vytvořte útulný duplex pro blízké rodiny nebo dokonce postavte prostorné byty pro velké rodiny. Komunitní akce, jako je potluk a pool party, poskytují Simíkům perfektní příležitost, jak se spojit se svými sousedy a získat pocit komunity v rámci jejich pronájmu. Správa majetku. Zatím jsem docela zklamaná, upřímně. Simíci se mohou brzy vyvinout v důvtipné vlastníky nemovitosti a žít mezi nájemníky nebo udržovat oddělené rezidence a zároveň generovat příjem z více investic do nemovitosti. Byť doma může být relaxace. Ale majitelé nemovitosti mohou čelit vzpouře nájemníků, pokud dovolíte, aby vaše hodnocení kleslo příliš nízko, mimo jiné potenciální překvapení, včetně napadení hmyzem a problémů, včetně plísní. Aby se hráči ještě více ponořili do světa for rent, mohou získat 4 nové aspirace, 5 vlastností a nový strach. 5 vlastností a nový strach, kterým pomáhají vytvářet nečekané a vzrušující příběhy. Nájemníci mohou zažít vystěhování a v důsledku toho nyní strach zahrnuje nájemníka, který se bojí vystěhování kvůli špatnému chování, ale nebojte se, vždy můžete dát někomu druhou šanci. Na druhou stranu správci nemovitostí mají svou vlastní úroveň odpovědnosti, není to jen zábava a hry. Majitelé nemovitostí mohou navštívit a provést kontroly, podepřít jakékoliv rozbité předměty, včetně nového ohřívače vody a elektrických pojistkových skříní. Žádný nájemník nebude chtít studenou vodu nebo blikající světla. For sure. Simíci mohou mít také touhy stát se náročnějším z hledačů tajemství, 5hvězdičkovým vlastníkem nemovitostí, místním pramenem znalostí Tomarany nebo náročným obyvatelem. Nejlepším sousedem a nájemcem všech dob. Aby byly tyto komunity ještě zajímavější, mají Simíci 5 nových vlastností. Simíci mohou být noisy, není to spíš jako, že noisy, velkorysý, cringe, to jsem já, Child of the Village, vesnice a The Elder, specificky wise, jakože takový ten moudrý. Jak moudrost přichází s věkem, jako... Okay. Pokud si zakoupíte rozšiřící balíček for rent kdykoliv do 2. listopadu do 18... kdykoliv od 2. listopadu do 18. ledna, budete mít přístup k našemu digitálnímu obsahu Street Eats, která umožní přinést chuť nočního trhu s grilovaným vozíkem, deštníkem a košíkem s ovocem. Dá. A víte, co mě prostě... Jedna jediná otázka. Můžu mít chatu? To je to, co mě jako zajímá. Můžu já mít chatu? No a jsme na konci asi. Jsem čekala, že to bude malinko jinačí, takže jsem trošku zklamaná, protože jsem chtěla vlastně chatu. Nevím, jestli se to bude moc nějakým způsobem jako dát osrat, ale byla bych ráda, kdyby jo, protože nevím, notlost to je vlastně jakoby business, že jo, že prostě a už to vidím, že si jakoby udělám nějakou rodinu, třeba mladý pár, který bude chtít rozjet biznis, že bude pronajímat nějaký byty a bude se starat o ty podnájemníky a bude to prostě sranda, pecka, paráda, pecka. Ale jako, proč já nemůžu vlastnit jako nemovitost jako v jiném světě? Že třeba chatu u moře? Nebylo to tam napsané, třeba to možný bude, budu doufat, že jo, protože jinak by to pro mě bylo docela zklamání, protože jako nevím, jako asi jako je to dobrý z důvodu nějakého gameplaye, že jakoby zase tam máme nějaké obzvláštnění a asi to bude dost velká sranda a je to takový barvitý, i to město vypadá, že tam bude jako rušno, což jsem za to ráda, že to nebude jako na střední škole, kde prostě na mole, tam prostě nebyla ani noha, jako jo. A
Uvidíme. Uvidíme. Co si o tom myslíte vy? Dejte mi vědět do komentáře. Děkuji vám moc za vaši podporu. Dejte mi like nebo odběr. A nebo mi napište teda ten komentář, co si myslíte o tom, protože mě to extrémně zajímá. Jakože go for it. A I love you guys. A mějte se. Bye.